Ty jsi šikovná, drž botu a pojď. Podej mamince botu. Děkuju. Ty jsi šikovná holčička. Dej jí zpátky. A dáš tátovi botu? No, zatřepí se. No, Leničko. Tak No, tam je moje bota. Máme jinou. Moje bota. A dáš tátovi? Leničko. Leni. Dáš mi botu? Podej mi botu. No. No, podej mi botu. Tak. No, ještě kousek. Podej to. Juch. To nevadí, vstáváme. Máš botičku, ano. Tak dáš tátovi. Tady, botu. Tam se houpou děti na No, houpačce, tam jsou ano. děti v televizi.